Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem Zero Oxygen Not Included po neskutečně dlouhé době. Po strašně dlouhé době máme další díl Oxygen Not Included a mě se popravdě do toho úplně nechtělo. A to ze dvou, počkej, to máme noc, tak si to lehce pustíme. A to ze dvou prostých důvodů. První prostý důvod byl ten, že jsem tady zde něco vytvořil a ono to nefunguje a mě to strašně štve a nevím, proč to nefunguje. Teda to nejhorší. A tedy snad úplně nejzásadnější tenhle ten problém. A druhým problémem je to, že já jsem si říkal, no, tak, hlejte se, hraju to nějakým způsobem. Odmítal jsem dlouho strašně koukat na nějaký ideální rozestavení té základny a tak dále, takže jsem si říkal, jako nebudu to dělat, budu to hrát tak nějak po sobě, podle sebe a uvidíme, co z toho vznikne, protože mě upřímně, já už jsem o tom mluvil milionkrát, takže to zkrátím, mě upřímně nebaví prostě tady vlevo koukat na druhý monitoru na nějaký plánek, jak to má někdo postavený a podle toho tady dělat u sebe, to mi přijde takový jako o ničem, že jo, trošku. Samozřejmě pokud někdo hraje na to, aby to vydrželo v té hře co nejdýl, dobře, budíš, ok, to je v pořádku. Navíc je to v pořádku i tak, protože každý si může hrát tu hru jak chce, že? To je úplně normální, úplně všechno tak, jak má být. To je tohle, co to tady. Ale tak jsem najednou zjistil, že všichni, v podstatě všichni to hrajou ve stylu tom jakoby nejlepším rozestavení té základny, že chtějí mít prostě... Počkejte, tohle musíme taky vypnout. Že mají fakt jako naškatulkovanou, mají vedle sebe vyskládaný všechny nějaký tady ty výrobníky, vedle sebe všechno, ubikace takhle velký prostor a tady velký prostor a všechno. Jako OK, no, ale to takhle rád nechci. A obávám se, že takhle je to asi jakoby... Aha, kyslík není nikde. No a takhle to asi jakože nejlepší, že jo, tenhle systém hraní. No a teď se prosím pěkně dostáváme k tomu, co jsem... Tohle z toho, priorita. Nemáme elektřinu. To můžete asi na šestku. Další věc, ještě teda než začneme. Já to chci všechno odlifrovat na začátku, protože jsem zjistil, že lidi v podstatě nekoukají na ty videa, někteří celý. A to je většinou skupina, která chce něco pojmenovat, takže, což je teda zvláštní. Ale prosím vás pěkně, pojmenování už skončilo, ok, už nepište, že chcete něco pojmenovat, už stop, jo? Už jsem to říkal minule, stejně psali lidi a píšou furt. Já už mám tak 30 men na seznamu, který se postupně, ano, je to postupně, ne, že to napíšete dneska, zítra budete ve videu, ne, před vámi je dalších 30 lidí, takže musíte počkat. Jo? A vzhledem k tomu, že tam je 30 lidí a ta kolonie vypadá, jak vypadá, tak pochybuju, že se na všechny dostane. A pokud byste se hlásili o pojmenování duplikanta teďka, tak se na vás určitě nedostane. Jo? S tím musíte prostě naprosto bezpečně počítat. Takže to je další věc, ok? Stop psadí, že chcete pojmenovat. Žádný pojmenovávání nebude. Ruším pojmenovávání. No. No a ta moje další věc tady. Tady jsem postavil, prosím pěkně, já si uvědomuji, mě spousta, ještě si začneme tímhle s tím, mě spousta lidí tady píše super tipy a rady a všechno, to je bomba, já vám děkuju, protože ještě mi teďka píšou lidi poslední dobou, jo, musíš si uvědomit, jak tam ty fyzikální, jak to funguje, jo, z hlediska fyziky a chemie a všeho. Prosím pěkně, já mám sice vysokou školu, ale humanitně zaměřenou, okej. Okay? Kdybychom tam probírali Kanta, nebo Nietzscheho, nebo jsme četli Kunderu, nebo se bavili o husitských válkách a o třeba poválečném rozdělení světa, nebo předválečném rozdělení kolonií, OK. Ale jestliže tady na mě začnete chrlit inženýrství, fyziku a chemii, inženýrstvím jsem nepolíbený, fyzika je pro mě magie, černá,
A chemii jsem už dávno zapomněl, a to jsem prosím pěkně ovládal organickou, anorganickou a trošku i fyzikální chemii, okay? Takže tyhle věci, to je jak kdybyste to tam psali čínštinou. No, a takže Miloš Burian mi tady napsal docela jako, ještě někdo, já určitě zapomínám, ale já si to tady nemůžu úplně všechno otevřít. Mimochodem Denda tady psala, světlo je proti stresu, ano, světlo je proti stresu, ale má zároveň dekor, improves dekor, vylepšuje dekor. No a dekor je proti stresu, že jo, takže ano, je proti stresu a má dekor, protože dekor je proti stresu. Takže asi tak. A ten switch funguje, to máte pravdu, to jsem teďka, protože jsem odhrál zase pár cyklů, takže to funguje, to jede bez problémů. A teď nevím, jestli projdou těma dveřma takhle, teď jsem udělal takový šílenosti, protože tady je usazený, že jo, oxid uhličitý, já nechci, aby to, protože tady už do těchto ubikací to leze. No a mě teďka nefunguje normálně. No já potřebuji tohle co rychle dodělat. Kdo to tady čeká? Zaplácená ponožka, bez diakritiky. Zaplácená ponožko, dělej, dostav to, přijez. A tam nepotřebuju žebřík. Kdo to je? Patrik? Tady my jsme v krizi. Tady je krizová situace. Godric se masíruje, protože King Kong je ve stresu, Godric je ve stresu, King Kong se masíruje. No jasně, to funguje masírování. Pikachu nám běhá. Jo, mimochodem, to jsem už uzavřel, tu nádrž tak nějak jako, ona se kontaminovala. To mi tady psal Miloš Burian. Že přelí vodu z těch horních nádrží do těch spodních, jen že pro tu vodu uděláš cestu vyjde levněji než přes pumpu. Myslíš jako přelejt, jo? No jediný, co by šlo přelejt, tak je tohle. V podstatě, že by se udělal nějaký schůdky. A udělalo se to sem. Tohle to nepřeleju, že jo? Tohle to nepřeleju. A tohle to... Tohle to taky nepřeleju, pokud si nechci zaplavit základnu. Leda bych z tohohle vytvořil nějakou... Co je tohle? Steam Case Gear. Jo, to by tady psal, kdo by to psal? No, promiň, nevím, ale psal jsi mi to tam, vím o tom. Že tady je gejzír. Že to je... vysoce natlakovaný gejzír, který... Aha, Springsteen, boy, aha. To je zajímavé, že to přidává dekor. No tak zase na druhou stranu, že jo, na Island jezdí lidi se koukat na gejzíry, tak asi jo, tak je to asi nějakým způsobem zajímavý. No, tak to bude zdroj energie zřejmě, prej, uvidíme. Samozřejmě ta hra mi to moc jako tady nepíše, ale tak gejzíry jsou, že jo, Island je na gejzírech. Tak to bude takhle fungovat. Ale není to tady samozřejmě nikde popsaný, nebo tohle z toho. To bych si musel zase otevřít nějakou Wikipedii. No, a dál co tady máme? Ať jdou dělat ten, ať jdou dělat to uhlí. Dál tady máme, aby si zabránil kontaminaci pitné vody, když se pomočí, udělají tam ochranný kryt. No to jsem tady tak nějak udělal, ovšem zase, ten můj věčný problém s poklopem, že jo, ten bych si tam docela bral. kyslík je tady docela na tom špatně, protože už nám došla šťáva v podstatě ve všem. Já jsem napojil strašně moc věcí teďka. Co já můžu odpojit? Třeba tohle to bych mohl odpojit, to teďka je k ničemu, že jo? Toto ani nefunguje, ne? To jsem ani nezapojil. Zapojil jsem to? Já jsem tady udělal takovou zuvěřilost, úplně šílenou, nevím, a vzhledem tomu, že jsem to dělal před 14 dníma, tak už ani nevím, co jsem to dělal. Ale evidentně je to... Ježišmarja, co dělá ten air scrubber? Ten filtruje oxid uhličitý. Jo, vidíte, já jsem to chtěl odfiltrovat tady z té místnosti, protože tady budou prostě ubikace, že jo. Tak jsem to chtěl tady odfiltrovat. Ten oxid uhličitý. A to se dostáváme k tomu, co psal Miloš tady ohledně těch plynů. A s tím, že vodík je lehčí, kyslík by zůstával tak nějak jako ve středu té základny a oxid uhličitý je těžší, takže se bude držet tady dole, což tak nějak jako, že tady máme tolik oxidu uhličitýho, že to je neskutečný. Že to tak nějak funguje, jo? Když se podíváme na tuhle místnost, tak vodík se drží u stropů a kyslík se drží tak nějak tady a tady máme oxid uhličitý. No, takže teoreticky by to šlo udělat tak, že do téhle místnosti bychom zavedli
tuhle ventilačku, kde bychom pouštěli kyslík. Tady bychom udělali nějaký tyhle ty políčka, kudy by mohl procházet plyn. A teoreticky ten kyslík, který vleze do té místnosti, tak vytlačí ten oxid uhličitý, nebo respektive ten oxid uhličitý bude asi klesat dolů do těch ještě jeskyní tady, který nemáme úplně nějak pod kontrolou. No. Jo. No. To je úplně jako teďka jedno, si myslím. teďka se hlavně neudusit, ale. Ale máme tam nějaký uhlí. Máme vůbec nějaký uhlí. Patrik se chudák. Patrik se dusí, zachraňte Patrika, postavte se. Kde máme raw metal, copper? Ne, já potřebuju, to je? Tady, uhlí. 8,5 tuny uhlí. OK, abychom mohli nějakou chvilku přežít. Drolikosku, neseš uhlí. Můžete tam někdo přinést uhlí. Můžete tam někdo přinést uhlí? Máme sotva nějakou šťávu. Mumlinko. No, Mumlo! To jako ne, že to tam hodíš, to musíš dát do... Oni to nedávají už. Oni už tam nejsou schopní vylíst ani. No hurá. Hurá! Kolik to dělá? 600? By nám mělo nabít baterky poměrně rychle. Taky, že nabíjí. Super! To znamená, deoxidizery fungujou. Jak to, že jo, tady je ten tlak vlastně. Jo, my jsme to nechali tady. Já myslím, že těch 300 je zhruba... Kolik tady je? Teda, kolik jsem tady nastavil? 470. No, musíte asi nastavit, že samozřejmě víc, protože těch 470 to bere od, v tom políčku, na kterým to je zřejmě, že jo? No jasně, 465, že to bere přímo na tom políčku, na kterým to je. Když to tady třeba už máme najednou jenom 350, tady v rohu 306 jenom, a tady dokonce máme nedýchatelno. OK, super. Tady máme, tady si to drží. Sufficient, low concentration. To je low concentration, tak to možná budeme muset zvednout asi, hele. Na nějakých 500 páďo třeba to zvedneme. Tak. Šup. Dobře. No. Tohle to nefunguje. To je ta věc, o které jsem mluvil, která nefunguje. Nebo funguje? Nefunguje. Jo, já jsem tady postavil takovou šílenost. Ostatně to stavím vždycky a stavím jenom šílenosti. A to prosím pěkně následující. Tady máme elektrolyzer, který nám vytváří z vody kyslík. Jo? Vytváří kyslík a vytváří taky vodík tady v té místnosti. Já jsem to takhle viděl právě na některých těch videích a to mi, nebo streamech, a to mi potvrdilo to, že to lidi takhle dělají, že to není úplně jakoby blbej nápad, nebo je to asi blbej nápad, může to být blbej nápad, neříkám, že není, ale říkám, že to tak lidi dělají, tak. A pokud je to blbý, ale funguje to, tak to není blbý, jo. No, takže asi tak. ten plán je takový, že by to tady v téhle místnosti tvořilo kyslík. Problém je, že z té místnosti, kde je ten kyslík, kde ho je fakt hodně, že jo, tak tam je pumpa, která by ten kyslík čerpala a rozváděla by ho tady konkrétně třeba semhlec do té místnosti, kde jsem udělal novou pěstírnu. Což jasně, tady uděláme jednu jo, jak jsem viděl ty streamy, tak oni dělají obrovský ty místnosti. Oni dělají i obrovský místnosti a já dělám taky prťavoučký, jo, aby tam nebylo moc extra místa. A oni mají prostě místnost, která je velká takhle. A jsou tam jenom takhle patra, všechno je to spojený. A mají tam mrtě kyslíku, jo? Nevím. No, a teda, že jo, dovést tam ten kyslík.
aby ty kytky mohly nějakým způsobem taky dejchat, aby tam byl nějaký tlak a případně, protože jsem tady postavil takhle tu pumpu, takže to ovlivníme, že se tam bude posílat jenom to nezbytně nutný, ten nezbytně nutný kyslík, zbytek se třeba může, co to je F7, zbytek se třeba může nějak jako rozdělit, že jo, můžeme tady to prostě pak tady to třeba posunout sem, tady udělat zase ventil, jo, posunout sem, tady asi ne, tam není místo, ale tady udělat ventil, že jo, nebo posunout takhle sem, tady udělat, a to je jedno, to už se jako, to už se dá nějakým způsobem to. Jenže problém je v tom samozřejmě, že s tím kyslíkem se tvoří vodík, no, a mně se to tady zaseklo a úplně jsem nepochopil tady tuhle. A ne, jedna věc, mě si to zaseklo, ale první je to, že mi to fungovalo. OK, to bylo postavený, bylo to postavený jinak. Tohle to bylo. Tohle to bylo tady, myslím, že. To bylo tady. Já jsem to měl tady v té místnosti a to, vlastně to fungovalo tak, že protože já potřebuji odfiltrovat ten vodík. Já nechci, aby ten vodík se rozváděl zase po celý tý základně, že to je nesmysl. Takže je potřeba ho odfiltrovat. Já jsem měl ten filtr tady, takže to vlastně bylo, že ta pumpa nasála všechno, vodík, kyslík, prostě všechny plyny, šlo to sem a nebo měl by tam být jenom vodík, kyslík. A tady ten vodík zase vyšel ven, až pokračoval pryč jenom kyslík. Jo. Ono to fungovalo. Ono to prvních pár, já nevím, to asi jeden cykl to fungovalo. Úplně bez problémů. Normálně to tady proudilo, protože tady je kyslík, jo. Tady je 480, tam nebyl prostě nic. Jo, tam jsem naspal kyslík. Takže to fungovalo. A najednou, z ničeho nic, to prostě přestalo fungovat. Už to nejelo. Už nic. Ani ťuk. Ani gram kyslíku. Může to počítat na gramy. Tak jsem si říkal, no tak postavíme jako speciální místnost, kde bude ten vodík. Ten vodík nakonec on se dá nějakým způsobem taky zpracovat, že jo, přes něco, ježiš, přes co to je. To je tahle ta šílenost. To bychom tady mohli postavit. Natural gas. Ne, to je tohle to. Kde to je? Tohle to. Jo. Jsem taky viděl, ono to úplně moc nefunguje teda, ale nevím teda, jestli to opravili nebo ne, ale nefungovalo to moc. I když jsem měl přímo nějaký tři trubky k tomu vedly prostě s vodíkem a prali do toho vodík, co to šlo, tak prostě to sotva to rozsvítilo žárovku. No a takže jsem to přestavil takhle, protože tady se to dá pak rozšířit, že jo, můžeme tam postavit tenhle ten generátor, blablabla, to je jedno. Takže ono se to zastavilo. No se to zastavilo, prostě ono to nejde. Najednou z ničeho nic, já jsem nic neměnil, nic jsem nedělal, prostě jelo to a nebo konec, nazdar, s Bohem. A tady evidentně jako ta pumpa teda to nasála a problém bude zřejmě tady. Ale to jako já nechápu v čem je problém, protože to je teda in a to je out, takže vstup a výstup. Tudy má vstupují plyny, tudy má vystupují plyny. Další problém může být tady, protože to je ten filtr, že jo. Tady máte select element. Výstup filtrovaného plynu, nebo vlastně ten filtrovaný plyn, který bude vycházet ven. Hydrogen, což je tohle. Mám označený. No. A tohle evidentně jako nějakým způsobem funguje. A víte, co mi tady chybí ještě? Jakoby úplně to zrušit. Že tady... A když to disable... Zablácená ponožko, vypni to. Vypni to, ponožko! Ponožko! Kdo to jde vypnout? Robert. Oni se sem nedostanou, si myslím tady přes tohle. Jo, jo. Kdybych já tak měl poklop. Dobře, tak to vůbec neprochází. Takže to nefunguje ve smyslu jako... pak, když vypneme filtr, tak to bude fungovat jako obyčejná trubka, že tím prostě bude procházet plyn. Ne, dobře. Tak jo. Takže to zase zapneme asi.
teoreticky to ani ne, jako... Je to strašně krátko taková jako myšlenka, já potřebuji algae natěžit nějaký, algae, kde seš algae, hele, běžte těžit tady nahoru. To zapadá písek, ale nevadí, snad to přežijou. Že bychom tady to mohli takhle uzavřít a tady, že by se ten, to algae, jakoby, teda algae, blbnuž. Že by se ten hydrogen dostával nahoru, držel se u stropu, že jo, a vzhledem tomu, že ten kyslík by byl někde tady, tak by to, ta pumpa pumpovala jenom kyslík a ne hydrogen. Tady to funguje, jo, to je ale pumpa. Jsme na tom s kyslíkem. Kyslík už je na tom líp. Tady je to teda katastrofální. No oni to nevypnou, protože se k tomu nedostali. Ne, vypnou. Dostali se k tomu. OK, dostanu se k tomu. Dobře. Jo, no a tady jsem udělal teda výpust, že to povede semhlec, kde se bude vypouštět kontaminovaná, nebo teďka polutit, znečištěná voda, což, počkej, jak to je, takhle. Což je teda, tady jsou takový zbytky té vody. Ono to potřebuje, cože to potřebuje? Potřebuje to vodu. Potřebuje to oxid uhličitý. A dělá to 1000 gramů, okay. Jsem si říkal, že by mohlo stačit ta voda, kterou tady máme někde v trubkách, abych neplejtval zbytečně tuhle vodu. Baterky jsou plně, skoro plně nabitý, dobře. Běhají nějací, King Kong vaří, cože, King Kong vaří? Nevař, ty vole, teď se všichni pokakaj. To je hrozný, ne, já jsem na něj zapomněl, na King Konga úplně. Určitě ne, ale opravovat můžeš třeba, proč ne. No to je, nebudeš vařit, mumlínko, kde seš? Ej, naše, ej, šéf kuchařka. Robert, to jsou taky pomocní kuchtíci, voják s Robertem. A Mumlinko je naše šéf kuchařka. To je takový náš Gordon Ramsay. Akorát teďka nemůže popadnout dech, teda chudák. Nevím, co tam dělá. No, zpátky k mému problému. Vždycky objevím jiný problém a přestanu... uvažovat nad tím jedním a... Ach jo. No počkej, tak tohle můžu ale aktivovat teda. Dobře, teď už to máme dost. Tak možnosti... Protože... Jo, ono to nabralo i ten... hydrogen. Hydrogen je myslím, že červený, i když to tady neukazuje. Liquid pipe... Hele, ještě uděláme jednu věc. A to dekonstruktnu. Ne all. Konec. Buildings jenom. Tak. Aha, tak ono to je gas pipes asi. Okay. Tak. Větší chybka. Mozek přestal fungovat na pár sekund, OK. No, a tady máme teda náš problém se žebříkem, Dendo, já to vím, že ti to trápí, mě to taky trápí, já normálně úplně jsem kvůli tomu to nechtěl 14 dní hrát, ale nevím jak na to, protože to dekonstruování je tak blbě udělaný, že tohle z toho dekonstruuje celou budovu. Prostě nejde to. Mě to tady celý se mi to rozsype, hele. Nejde to a já se v tom nechci hrabat. Teď to nejde ani... Zrušit tak, ura. Prostě nejde to. Hele, těch problémů tady už mám až. Tak ještě teda mít další. To jako ne.
Tady máte kolik kyslíku? Tady máte kyslík, jo, tady jde kyslík nějaký. Tady je teda zajímavý, že tady je tolik množství kyslíku. Kolik já mám toho uhlí? Zase se někdo počúral. Kde se zase někdo počúral? Můžeme si kliknout takhle, že jo? Pikachu! U počítače! No to je hrozný, Pikachu. Ne, ještě ne? Až teďka. Už to teče! Zachyťte to! Až to vyteče žebříkem zase. Patriku, nechoď! Patrik! Neotevírej ty dveře! Už je to tady, už to jde ke kytkám! Tak. No, ale počkejte, tak... já jsem chtěl zkusit jednu věc, která samozřejmě fungovat nebude, ale náhoda je blbec, že? Ne bridge, filter. Jo? Zde to... Takhle je to teda správně, jo? Tady je to dokonce nakreslený. To znamená ze zelený pumpy, což nám vede, jo? Do bílý, do in, je tam šipečka, která vede dovnitř. Tak to má vést takhle a zelenou zase ven, což vede. Tak proč to nefunguje? Já jsem chtěl zkusit teda to postavit ještě v obráceně, jestli náhodou, jako úplně tam někde jsou, soudruzi neudělali chybu, ale asi zřejmě ne, takže... Hele, máme dva záchody, já jsem zprovozdil nakonec ve výsledku i tu kadiboudu. A máme tohle, a oni se stejně pod... Hele, to je co? To je algae? Ty vole? Ne, káčko. Ale co, odtěžte, ať se vám tady líp chodí. Tak, tohle to... Proč to nefunguje? Empty pipe. Jak empty pipe? A to jako se nenačerpá odsaď? Takhle to nefunguje, OK. Ona to jako nemá vlastní čerpadlo. Ta, aha. Zrada. Tak to jsem myslel, že tohle tady bude mít třeba nějaký čerpadlo. Který si to vytáhne z těch trubek. A evidentně ne. Takže ta voda, která je tady, je víceméně zabitá. Takže se to použít nedá. A ono to nefunguje ani když nic nevyberete, jo? Hele, tak vybereme hydrogen teda. Jo, protože... Vybereme hydrogen. OK, hydrogen je vybraný. To filtruje. Tohle to pracuje, ale nic nefunguje. Nic nejde. Může být chyba v tom, že třeba je to moc dlouhý, že prostě tam není tlak, nebo že to prostě ta pumpa jako nenačerpá, nebo jako co? Hele, uděláme to ještě jednoduše. Celý to zrušíme. A postavíme tam normální trubky. Vy mi mezi tím napíšete, kde dělám blbost. To můžu udělat tady, ale necháme to takhle, necháme to takovýhle okruh. Já chci vidět, jestli to pojede běžně, jestli je fakt chyba jenom v tom filtru, nebo je chyba v tom návrhu, jakože to je třeba moc dlouhý, nebo já nevím. Algae, vemte. Jo, novej duplikant. Já vás mám, duplikanti. Bude Bendy.
novým duplikantem v pořadí je Bendy. Loudsleeper, to nechci, protože by to fakt stresovalo ty lidi ještě víc, než se to stresuje teďka. To je zajímavé, že tu minulou hru, co jsem hrál, tak ten stres vůbec nehrál roli. Ale tak to bylo asi to nějakým způsobem updateovali nebo něco. Takže vybereme Nikola Tesla asi. Sežere všechno, to je super. Jokel, to mě ani tak nevadí, že nemůže zkoumat. Možná se třeba... Ne. Takže jenom nemůže zkoumat. Takže blbej, že nemůže zkoumat, ale je dostatečně chytrý na to, že se může učit jiné věci. Ok, tak to je fajn. Takže to bude Bendy. A vítej Bendy. Nemáš postel, tak to máš blbý. Takže si na to hold budeš muset zvyknout. Jo, tohle asi bude muset vytěžit, protože to ale asi nefunguje. Přesně tak, to nefunguje. To nefunguje a kyslík se teda nějakým způsobem rozvádí. Hele, no a už to čerpá. Takže problém je v tom filtru. Problém je teda v tom filtru. Kde to je? Tady to je. A mi to tady bere hydrogen, že jo? Můžeme udělat... No jo, jenže to bude vycházet všechno z té ventilačky. Nebo nebude, že jo? Jsem to tak měl udělaný minule, že tam nevycházelo. Ne, já jsem to měl udělaný jinak. Já jsem měl vlastně trubku ještě z toho vedla. Z té hlavní trubky vedla ještě jedna dolů a pak další dolů. Takže půlka šla dolů, půlka šla dál, že jo? Takhle kdybych tady udělal ventilačku, tak všechno půjde do toho. Neblbé, to jsem měl udělat tady. Chyba. To kašlu teďka. No, takže tohle funguje teda, jo? Evidentně. Tak proč to nefunguje s tím filtrem? Hele, víte co, možná my to fakt uděláme takhle asi. Uděláme to takhle, že tady udělám prostě, tady to ještě prodloužím, tady to probourám a ten hydrogen se bude držet tam, prostě v tom. Dokud nějakým způsobem, aby se tam nečerpal prostě, protože se tam občas čerpají tady s oxidem uhličitým. Tak abych jaksi... Tady se toho samozřejmě teďka bude čerpat moc, tam bude spousta kyslíku, spousta není, ale něco tam je. Dobrý, hledajte se, necháme to tak, je tady spousta problémů, které je potřeba vyřešit. Já bych hlavně rád viděl teda, proč nešel ten filtr. To by mi pomohlo, kdyby na to někdo přišel. Začneme asi příště čerpat. Jak říkám, no, Miloš radil to jakoby samospádem, což je jasný, což je tohle a tohle teoreticky, ale ten tohle určitě ne, to se na tom stejně ani nevejde, takže to je jedno. To tady jsem plánoval vlastně něco jiného, tady jsem plánoval čerpadlo s tou pumpou, že bychom to vedli takhle nějak, možná bych to vedl tady horem třeba a vedli bychom to tady takhle kolem, nevím, to je jedno. A že bychom to přečerpávali postupně, ne všechno. Baterky je prej dobrý asi dávat někam, že do těch chladnějších oblastí, takže že bychom tady do mínusu dali nějaký baterky třeba, abychom měli, tady udělali nějakou místnost čistě s baterkama. Stejně tam člověk musí ale přivádět kyslík, že jo, trošku aspoň. Ale ono už se to tak nepřehřívá tam.
fakt v tom prvotním peči, nebo v prvotních chvílích toho peče, stačily takhle dvě baterky vedle sebe a brutálně se to přehřívalo a ničilo. Co je tohle, to potřebuje opravit. Že by začalo fungovat třeba poškození během času, to znamená, čím je starší ta stavba nebo něco, tak tím... Hele, mám takový neblahý pocit, že my si tady... nám tady utíká trošku kyslík, takže to zastavíme. Za stolik toho nepotřebujete, tady potřebuji lehce ještě dodělat. To bylo jenom takové, jako jestli to funguje. Evidentně to s tím filtrováním nefungovalo, což mě štve, teda... Protože koukejte toho hydrogenu, jako. Tako ne. Dobrý. No, ne dobrý, ale tak víte, co myslím. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included. A my se uvidíme snad zase někdy příště a snad ne po takové době. Tak čau.